Takže ahoj, vítejte do Ševra ze hry Mau Blade. Dneska, jak si můžete všimnout, budeme válčit, jak jsem říkal i minule. Protože tady tyhle pánové se rozhodli, že tady se mnou chtějí válčit, tak jim to dopřejeme, že ano. Podíváme se, ano, tak přehodíme se tady pana Marnida. Nemůžeme na ně něco naházet, nemůžeme bohužel, ovšem. V radě máme celkem už dobrou armádu, už se nám to pomalu vyléčilo, což je super od minule. Takže já bych to viděl, takže se tady počkáme. Počkáme, až tyhle pánové naběhnou. Zase se je trošku pomlátíme a pak uvidíme, co dál. Jinak zase tam mi v komentářích psali, ať je zajímám. A já jsem zase říkal, že tím nedostávám čest, ale hlavně když je pustím, tak mě mají radši. Což co já vím potom, když se jich království rozpadne, tak ty jejich šlechtice jakoby se rozdělí mezi ostatní království s tím, že jakoby když mě mají radši, tak doufám, že půjdou radši ke mně, nebo tak. Zároveň když vás mají radši, tak prostě pokud jsou protivníci, tak i když jsou protivníci, tak jim můžete říct prostě hele, sorry kámo, nechci s tebou bojovat, i když se mnou bojovat chceš a on ti řekne, no dobře, jsem k tomu, že jsme přátelé, tak tě nechám, nebo něco takového prostě. Tak, to jsem nechtěl. Tohle jsem chtěl. Tohle vypadá zase na dlouhou, krušnou, drsnou bitvu. Takže... Ale celkem bolí, koukám. Mám se už tři zraněný, čtyři mrtví. Oni 14 a 4, no. Já bych to viděl, že se to dáme asi timelapsíkem a uvidíme se potom. Takže za chvilku jsme se zpátky. Takže jsme i zase vyřídili velkou spoustu, nám umřeli 4, jako z mý družiny, a byly to kopejníci 3, to jsou, ne, počka, to byly zabity 3, jo, a jeden svatská jízda, OK.
a z hradu mi umřelo 22 lidí. No, to není úplně příjemný, ale jakože jde to. A jim jsme zabili 538, což si myslím, že je velice hezký. Tak, ano, to by jsme pomohli. Ano, ty, běž, tak se mi to laguje, se mi úplně nelíbí. Ty, tebe jsem viděl, tebe jsem, po tobě jsem střílel, jednou jsem tě trefil, běž si. Ty, o, hele, vidíte, jak mě má rád. A teď mě bude mít ještě radši, přízní mě naklonit. Wow, běž. Ten asi se mnou už hodněkrát prohrál. Ha, o, ty taky. Napomocný dokonce. Wow. Frajer, nebo tebe jsem možná viděl. Ty, běž si. Vy jste utekli, parchanti. Nějaký jednotky se tady nabereme, to rozhodně, nájezdník. Bandita z Taigi, ježišmarja. Já jsem neverboval banditu. No, co, tohle to všechno nabereme. Jednu rytíře máme lepšího, lepšeního paráda. A tady nabereme věcičky a ty dáme tomu novému maníkovi, který ho sebou máme. Takhle. Šup, šup, šup. To je věcí, co? A ještě jich tam dost nechám. Měl bych si zvednout péči o zásoby. A to můžu udělat, protože jsme boj dostali další level. Pohyblivost, já nikdy nevím. Práva zásob, hele, to mám na 4. Ovšem kořisnictví, ne, kořisnictví nepotřebuji mít velký. To spíš, abych to měl kam dávat, jo, takže takhle. Ano, a tady si to hodíme do... asi do jednoručky a no dáme to tak na půl a jednu do vrhaček. Tak, tady teda jo, vy se vylepšíte, ještě vy se vylepšíš a Vajerkský chci, ale vás možná nechci, a taky se vás nechám. Hele, tobě, počkej, jseš nám k něčemu? Ty jseš, samozřejmě. Proč bys nám měl k něčemu být, jo? Nejdřív na tebe naházíme věci, dáme ti koně, umíš jezdit na koni, umíš, paráda. Bohužel na tebe dáme tyhle hadry, ačkoliv nejsou moc dobrý, tuhle helmuta je dobrá, velký dobrý štít, dobrý kopí, rozhodně, a luk bysme ti mohli dát umístěji střílet, neumíš. A z dvojkovýho taky neumíš, se špako, a to je taky dvojkovej. Tak, ještě bych ti teda hodil v tom případě jeden štít. A zbraň na blízko. 29. A rozhodně to je lepší. Tak to. A ještě bodky ti dáme lepší. Takhle. A rukavice nějaký žádný nemáme, jo. Hele, já jsem mohl nabrat ještě dva. Ne, nemohl jsem. To jsem teď asi rozšířil. Tak, a teď ještě dovednosti. Hele, počkej, já bych se ti možná mohl dát ten luk. Síla k napletí luku. Tak. Ne, tak nevyšlo to. Takže. Zlepšíme. Tak. A jdeme do hradu se podívat. Uložíme se samozřejmě po boji, ano. Na to ještě prodáme všechny ty věci. Koukám, že tady nemám moc peněz, takže to budeme se prodat ještě u jiného obchodníka. Pojď kolik můžeš. To, co tady u tebe jsem teď byl, u tebe jsem ještě nebyl. Tak, hele, kuše. Vynikající těžká kuše. Dává to stejně jako já. To moje, v čem je to lepší? Rychlostní faktor. Možná je o kousek rychlejší. Nějaký úplně stejná? Rozhodně si ji brát nechci. Ale tohle možná taky nechci. Tohle taky nechci. Kopí, nemáme tady nějaké hezké kopí. Ne, a to vypadá dost zajímavě. Těžší sekáčkové kopí. Jak je ještě křivý, to je hustý. A šipky lepší do kuše asi neseženem, co? Ale jaký nekvalitní, aha, já mám jenom dobrý, takže tady nic. Co tady? 39 tisíc, jo, tak to bych asi nedal, ani kdybych měl, protože ještě dlouho mít nebudu takových peněz na rozhazování, tady nic. Koňským handlířem na něm ani neumím jezdit, ačkoliv to se mi líbí. Co mám se naučit jezdit na koni? Jsem se možná měl naučit místo toho správný péče o zásoby, co? No, tak to už je jedno. Prkneme se do spody. Je tady někdo, komu bych mohl prodat? O, ještě z minulého dílu tady si zůstal, co? Tak já ti prodám tady ty zajatce. Vydám si další peníze, nějaký drobný. Paráda. A ještě jsem řekl do hradu, jestli v hradu nejsou nějací zajatce. Jsou? Paráda. Takže ty prodáme taky. Do hospody. Ty prodáme též. Tak.
nějaký 300 nebo 4 jsme dostali zhruba. Tak a upravíme posádku. Takže co udělám? Bude, že odházím jezdce. Všechny jezdce, co mám, vyházím. Ty nejseš jezdec, ty nejseš... Počkej, ale vás taky. Já chci elitní armádu. On to tady neukazuje, jsou elitní, to je škoda. Já chci elitní armádu. 15 střelců. Ty už, ty ještě nejseš elitní, ale seš skoro elitní, tak to beru taky. A tady už to jakože zase padá dolů, no dobře. Tak si nabereme i neelitní armádu. Kušník, pěchota, no dobře. Hele, rudský seržant. Počkej, tak tady... Jo, to už jsou zase ti jezdci, no dobře. Aha. Aha, no dobrý. My fakt nemáme moc armády, koukám. 89 lidí, 81, z toho ových 47 může bojovat. Pff, potěž pánbu. Takže co teď? Co teď? Musíme se dobít tamhle hrad? Nebo pokusíme se nabrat lidi nový? To je těžký, hele, tamhle ty zmlátíme. Trošku se na nich vylevlíme, aha, nebo ne, oni mi utíkají. Ne, oni pro nás jdou moje vesničký rolníky, to je parcha. Soumrak, už já je ztratil. A už asi nenajdu. Jasně, že je nenajdu. No, jdeme na Ichamur. Heleme se, tady jsou nějaký nájezdníci. Před mnou prchají. Dej si nebo zemři. Zemři. Tak ty si rozmeteme úplně. Úplně smetem z povrchu zemského. Ty jsi na videu trošku všiml, že ty záběry tady na koni jsou trošičku špatný, že nejsou úplně hezký, jsou trošku rozmazený a tak. Bohužel s tím nic nenadělám, už tak jsem zvedal kvůli Mountain Bait bitrate, takže teď uploaduju mnohem méně než předtím, ale a víc už to zvládat nechci, protože to už bych ty videa fakt nevyuploadoval a bohužel se s tím budete muset smířit s tím, že je to občas nehezký. Ale jak říkám, nic s tím nenadělám. Možná kdybych nejezdil na tom koni, tak to je hezčí, protože se tam nehybe tolik věcí, ale kvůli tomu si nebudu tady kazit, že jo, boj. Byla blbost, se mi to trošku laguje, nepříjemné, nevím proč, co to děje, proč co to děje, by mě to zajímalo. A jestli to za chvilku nepřestane, tak se na to půjdu podívat, protože to mě štve. Dobře, jdu se na to podívat. Takže jo, Fraps mi spadl, ale už jsem tady zpátky. Nezjistil jsem, čím to bylo, ale už to není tak zlý, naštěstí. Ale. Vedle, no nic, ten uteče. Uteče. Tak ho necháme utíct. Aha, on byl poslední. No tak jsme vyhráli. Jej, nebo nebyl ještě? Vyhráli jsme, dobrý. Máme jednoho zabitýho a umřel mi bandita. Ha, to je úplně ta nejnedůležitější jednotka, kterou mám. Neumřela, dobrý. A jsem zpátky, omlouvám se, zapomněl jsem si vypnout Skype. Tohle je trapas, to je trapas. No, doufám, že vám to příliš nevadí. Naberem si samozřejmě věci, co jsme jim ukradli. Počkat, kapitán řeči to ignoranta jménem Artimenes, už nadále nebudu trpět, nebudu. Když jsem v poslední bitvě ošetřoval zraněné, dovolil si zpochybňovat, že užívám laudánum, abych během chirurgických zákroků ulevil pacientům od bolesti a taky přikládání medových placek na rány. Kapitáne, kdyby ten člověk o medicíně aspoň něco málo věděl, bylo by mu jasné, že nikdy nemá zpochybňovat důvěru pacienta v jeho lékaře, rozhodně ne v průběhu komplikované operace. Kdybyste byl tak hodný a propustil ho z družiny, prokázal byste tím nám velkou, všem velkou službu. OK, jak ho propouštět, jakože nebudu, ale řeknu mu, že Jeremius má pravdu, protože Jeremius se mám rád. Takže, že tě v této, a on ať si dává, ano, přesně takhle. Protože to jako není úplně ideální chování. A tady máme průšvih, a ten průšvih je rychlejší než jsme my, takže to je průšvih. A co my s tím uděláme? No, to by mě taky zajímalo. My mu neutečem, protože ten průšvih je, ale uložíme si, nebo radši ne.
Ať se to nebudeme ukládat, pro jistotu. Ne, pro všech je vodost rychlejší než my, takže co my můžeme dělat? My se můžeme s ním dát do křížku, ovšem to se mi moc nechce. Ale nic jiného mi nezbyde, protože mu neutečeme, on nás dožene. Hele, pane, my jsme to bojovat až do konce, bude to bolet, protože ty máš samou jízdu, jak to tak znám. No jasně, vidíte, samá jízda. Já něco, mě něco říká, že to asi trošku úplně nevyhrajeme a že tady všichni umřeme. A úplně se mi do toho nechce. My to jsou samý dobrý jezdci ještě, tyjo. Ježišmarja. Kde to končí, ta jeho armáda? Ale tady je někdo na zemi aspoň, tak. Že by se něco dělo. Ježišmarja, jak to jede všechno proti mě v tom, aby teď jeden vyznal. Ale už mi padly dva. Naštěstí jen zranění, ale i tak. Shit! Taková armáda za mnou. No, ačkoliv oni si to i moje celkem dávají. Ale je to takový, že nevím, úplně se mi to teda nelíbí. Ale ani se jiného nezmůžu. Naštěstí neumírají. No, teď umřel. Ale to jsou dva banditi. A jeden sedlák. To jsou nějaký úplný loser, to mě až tolik nepřekvapuje. Au. Hele, ale svatský pušník. No dobře, to už mi trošku vadí. Ale náhodou koukám, že ona si to moje armáda také celkem dává, nemyslíte? Teď se to trošku mizí pomalu, ale... Ale nejdůležitější je, že neumírá. Dobře, umírá. A neumíráš tolik. Spíš do háje zase to zakří. A teď ho neměť, než se tady na mě naběhne někdo s kopím. A je, už mi jako ta armáda hodně mizí, to je příjemný. Prekérní situace. Já jsem si chtěl nalevlit ty vojáky, tyjo. A to se mi teda povedlo. Kolik toho ještě máme? Ještě máme 27, on má 53. Náhodou! Já bych řekl, že to ještě dáme. Se budu muset začít víc snažit trošku. A pořádně začít píchat. Mým kopím. Au. To bolelo. Dobrá, hele, nech ho, dobrý, on se s tou poradil sám, hodnej kluk, šikovnej. No ale moje armáda mě překvapilo, na to, že je celá na zemi, tak mu jim udělala celkem paseku v tom. Ale bohužel umírají, já si to nelíbí. Kolik máme mrtvých? 18, no já nevím, ale jako my nic něho dělat nemůžeme, že jo. A dálko načítat se mi tuhle situaci mi úplně nechce. Možná by to bylo ode mě chytřejší, ale to je takový, že jsem snad fakt naběh sám, blbeček a tak. Se mi moc nechce načítat tohle tu situaci. A hold, jednou taky přijde nebo armádu, asi se taky nezboří. Ačkoliv ty bitvy s těma, ale už mě stále armády dost, to je taky pravda. Proto budeme muset v příštích dílech někam najet a začít ve velkým verbovat. Začít ve velkým verbovat. Bandita Stajgy. No Bandita Stajgy si klidně může umřít, to mě nezajímá. Ale ty ostatní mě zajímají. Třeba tyhle dva seržanti, co se tam válí na tu zemi. Oni bych fakt, že přijít nechtěl. A už jsem tady v průběhu viděl, že mi jeden umřel. Ty dostanu hroznou čočku dozad. No au, dostal. Jak mi tady blokne kůň, tyjo, super. Jsem skoro mrtvej. Jo, to chceš. Ještě za mnou je tam ten, hele, lítající ten. Oh. Lítající tuhle, a já mám po koni, dobře. To znamená, že nasedám na tohohle koně, se k němu teda dostanu živej. Dostal jsem se, paráda. A máme další koně. Ne, samozřejmě takhle si to dělat nemá. Aha, já mám poslední dva lidi, no tak to je dobrý. Teď to bude bolet. Tak to tady nařve v tom videu můj mobil, ačkoliv by mohl. Protože ono není ještě tak daleko. A vybruje, to znamená, že nejspíš něco přichází, takže já to jdu zahodit dál. Protože mám strach, že to bylo slyšet na videu, doufám, že ne, ale mám pocit, že bude. Což mi líto, ale teď už s tím rozhodně nic nenaděláme. On to vykryl, hejzl.
Přestaňte po mě střílet, to se mi nelíbí. Přišel jsem o stráž. Zrovna dobrá jednotka, ona mi umřela. Ou, jsem mrtvej asi. Nejsem, dostal jsem za nula. To je dobrý. Tak co ty? Já ho netrefil. A zase mi to laguje. Jak to, že mi to zase laguje? Možná bych tam taky jednou začal čtat od kompa, co? No. Jsem se fakt levej. Au, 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 au. No. OK. Takže. Jsme prohráli. Já vzadě ti fakt být nechci, takže takhle. To znamená, že dáme zase zpátky tuhle armádu. A co já udělám, bude to, že já ji úplně odházím veškerou armádu. Kromě těch mých hrdinů teda, to si nechám u sebe. Všechno to odházím. A projedu se krajinou a zkusím nabrat lidi. Potřebujeme hodně pěchoty, to znamená, že pojedeme k Vajrgum. Ne, k Nord... Počkat. K Nordum, jo. K Nordum jsou lepší. Ti nordiši Hughes Karlové jsou fakt POP. Tak, a jdeme. Doufám, že mi mezi tím nikdo nenapadne moji krásnou hrát město. Ježiš, oni mě napadli, no dobře, no. Ach jo, mě napadli banditi, to mě fakt nenapadlo, že mě napadou banditi. A říkají si svobodní bratři, tilpasové. Jak se s nimi jdeme popasovat? Je tady trošku hornatá krajina, co se mi úplně nelíbí, ale co s tím uděláme, to dělám, že jo. Tak jo, jdeme pobít, prostě jdeme pobít. Já myslím, že nemají moc šanci. Moje hrdina nejsou žádný másla úplně. Nejsou to žádný dobří vojáci, elitáři jsou prostě lepší, ale nejsou to žádný padavky ani. Takže já si myslím, že se s nima poradíme jako nic. Ale tamhle, kde je Jeremius? Ten nesmí padnout, tamhle. On už je poslední. Ne? Toho potřebuju. Tak ale někam pošlu, hele, běž pryč. Já se tady s těma troubama popasuju sám. Aha, tak on asi nepojede pryč, protože spadnu z koně. A teď on ho umlátěj. Umlátili ho. Takže jestli mě napadne ještě někdo, ty, tak jsem proti ním sám nějakou dobu, než se mi vylečí ty hrdinové. Ježišmarja, to nedokážu nikoho praštit. A nemáš, já je budu kosit tímhle normálně. Au. To musím jít mnohem blíž k ním. No, oni to vykrejou. Pardon. Archant. Ježišmarja. Dobře. Třeba nějakou rovinu větší. Tady je to trošku rovnější, dobře. Takhle to otočím, sklopím kopí, protože tomu se krejt nedá naštěstí. Takže zase zpátky. A začalo mi to do toho lagovat. Ano, jo. To jsem si přál. Přestane to takhle? Přestalo to. Ne, nepřestalo. Boha jeho, a přitom mi to hlásí, že má 30 FPS. Jako nevím jak vy, ale podle mě tohle není teda 40 FPS. Nevím jak vy, ale podle mě tohle není 40 FPS. Něco je s tou hrou. Dobře, už to přestalo bavit, tak pojďte. Pojďte na férovku, parchanti. Tu máš zmetku. Detel. Pichota jedna přežila. Jo, to jsem já. Jsi si říkal, kdo to je. Takže všichni zranění, no dobře. Nějaký tady zajmeme. A nabereme si věcičky. O těch blbečcích. Nějaký čepice. Hrozně moc čepic.
Vezmeme to tam, no radši ne, radši pojedeme zpátky a vezmeme si aspoň nějakou armádu sebou, aby jsme aspoň byli těm blbým baritům mohli něco dělat. Prodáme tady ty věci teda, aha, ten má nula, tady se smíšeným božím, ten má penízky. To je všechno. Je tady ještě ten vymač výkupného, že bych mu prodal, je tady paráda. Prodal zbytek těch ty tři tady ty. A hele, snáš se karavany. Čtyři lidi za 600, hele, já vás beru. Peněz mám poměrně dost, lidí mám málo, lidi potřebuju, takže já vás beru. A my už si zbytek necháme na příští díl, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo a my se uvidíme příště. Takže, čau.